Bude to přetančení 7A a 3B, samozřejmě to hlavní, šerpování maturantů 8A a 4B. Následuje tanec rodiči, tombola, zašlapávání šerp, nějaké to půlnoční překvapení a pro otrlé i afterparty v Letohradském Kongu, kam se můžete dostat samozřejmě i s vozem. Suddenly I see, standing here, it's all so
Koberci paní třídní učitelku Pavlu Odhnalovou a pana ředitele Martina Tyče. První trojici, která se projde po červeném koberci, bude František Šeda, Jiří Vencel a Ondřej Talacko. Ale dojít 20 metrů vyšší je pro něj občas magický úkon. Pokud ho budete v odpoledních hodinách hledat doma, pravděpodobně ho nezastínete. Bude ve 3D fitness. František Šera! Dírka moc neslyší, protože má většinu času v uších sluchátkách. Proto na něj mluvte nahlas nebo nejlépe vůbec. Jeho oblíbený důvod absence je N. Nechtělo se mi, neměl jsem čas, nevstal jsem nebo nevěděl jsem, že byla hodina. Když vás má ale Jirka rád, bez problémů s vámi stráví večer nad sklenkou něčeho dobrého. Jiří Vencel! Ondřej Talacko, náš Ondra neboli Tali je velmi sportovně nadaný. Geometrii v oblibě moc nemá, za to svou postavu ve fitku rýsuje rád. Po přestávkách ho ale ve třídě nenajdete, protože každý volný moment tráví se svou drahou polovičkou. Vypadá jako hodný kluk, ale zabije vás volejbalovým míčem. Ondřej Talacko! Další hvězdy červeného koberce jsou Tereza Andrová a Kateřina Kašková. Která si jde za svým snem. Proto je jí denodenně skvěle padající outfity a angličtinu na světové úrovni byste si mohli splést třeba se zahraniční celebritou. Terka je milá a ráda pěkuje o ostatní, i proto má doma několik druhů zvířátek, které nade vše zbožňuje. Ráda by v budoucnu pomáhala ostatním a proto je dost velká šance, že ji za pár let najdete pracovat ve zdravotnictví. Tereza Andrová.
Kateřina Kašková, ačkoliv kátěž je přítomností, ovce si jsou dávní dinosauři všeho druhu. Pokud najdete cokoliv s jejich motivem, nemusíte se ani ptát, komu to patří. Necítíte se dobře, chce se vám zvracet? Neváhejte se na ně obrátit. Díky znalostem z doktora Hause a zdravotnického kurzu vám po své dynu dávce kofeinu poskytne neodbornou pomoc. Prokop Bernard a Jan Ježdík. Je náš třídní organizátor, na kterého se dá spolehnout. Na znalosti sešení se ho neptejte, ale o stavu sjezdovek v Říčkách vám řekne všechno. Ve třídě si získává spoustu pozornosti, především když si s radostí vychutnává svoji svačinku plnou masných pochutin v hlavní roli s velkým množstvím cibule. Miroslav Paulišta! Proto Bernard, znalec všeho, proto si ho někteří pletou se členy učitelského sboru. Když ho naštvete, nedávám rychlou střed písemkou. Diplomů z olympiád má dost na vyteplňování celé školy. Každá univerzita by se ho mohla jenom přát a proto chce dělat strojvedoucího. Proto Bernard! Hranici mezi trapasem a vtipem je jeho každodenní problém. Pamatuje si být na 30 desetinných míst, ale vzpomenout si, kdy má odevzdat prezentaci na angličtinu, je nad jeho síly. Jako budoucího matfizáka ho ve škole potkáte s rozehranou partí šachů nebo hlavolamem v ruce. Další chvíli na červeném koberci si užije dvojice Anastázie Krsková a Karolína Valachová. Anastázie Krsková, pro nás všechny jednoduše Ani, jako malá se chtěla stát cvičitelkou delfínu. Rodiče ho však nekoupili, tak se musela spokojit s pejskem. Navzdory tomuto zklamání se chce v budoucnu zvířatům dál věnovat. Když se zrovna nudí, krátí dlouhou chvíli focení všeho možného. Nejčastěji však uvidíte stihou v ruce, mění je jako ponožky. Žádná knížka totiž není zdaleka tak dlouhá, aby ji vydržela více jak dva dny. Anastázie Krsková! Karolina tvoří spolu s Aní nerozlučnou dvojici. Pokud hledáte jednu, pravděpodobně najdete i druhou. Její sešity nejsou pouze učebním materiálem, ale i sbírkou uměleckých děl, které vytváří, když i látka v hodinách není úplně pochutí. Další, dovolil bych si říct, těžkou váhou červeného koberce jsou tři dámy, Kateřina Škorvánková, Barbora Hubálková a Martina Dudková. Společenská zodpovědná. Ani nevíte, že o vás ví, ale ví. Její znamení je lvice, se v ní nezapře. Hádat se s ní o ničem nemá cenu. Raději ustupte. Se všichni ale ráda pomůže a vše dokonale zařídí. Nevidí? Pravděpodobně tu dnes večer nejste. Kateřina Škorvánková. Barbora Hubálková. Jestli se vám zdá, že na vás špatně kouká, její pohled si neberete osobně. Pravděpodobně to taky nemyslí. Ve skutečnosti je třídní sluníčko. Nejvíc si rozzáří, když si koupíte něco čokoládového. Ráda se věnuje dětem, proto by si svoji budoucnost představovala u těch nejmenších. Ale k tomu by byla potřeba trpělivost, která ji občas trochu schází. Barbora Hubálková!
Martině nikdo neřekne jinak než Mářa. Spolu s Pářou tvoří už od dětství nerozlučnou dvojici, která se bezvadně doplňuje. Je velmi přátelská, spolehlivá a úsměv na tváři jí nikdy nechybí. Ta Synáková a Eliška Šípková. Aneta Synáková, pokud hledáte někoho, kdo vám odvypráví celý příběh přátel, jste na správném místě. Co vás možná překvapí, je její odporné kávě, zvláště ve třídě plné závisláky. Ale i bez pravidelné dávky kofeinu má Anet spoustu energie. Skvělé studijní výsledky a do všeho jde naplno. Mezi učením stíhá trávit spoustu času se svým pejskem Arminem. Jehož účast na našich školních výletech se jí stala samozřejmostí. Aneta Synáková! Jestli máte pocit, že je v vašem okolí nedostatek mandarinek, víte, že tam Eliška byla. Je to aktivní člověk, který k milku neposedí. Pokud zrovna nereprezentuje školu na sportovních akcích, doma ji nehledejte. S největší pravděpodobností cestuje po světě. Ale jako další trojicí se projde po červeném koberci Anna Malíková, Filip Hoffmann a Adéla Tauchmanová. Anna Malíková, pokud zrovna neklouže na snowboardu ze svahu dolů, klouže ve svém golfu po cestě domů. Vždy má v ruce klínek s kávou, pokud ne, s někým jste se spletli. Ráda vás vždy vyslechne a poradí. Často jim potkáte se sluchátky v uši a pozitivní energii. Anna Malíková! Filip Hoffmann je náš Filip. Pod touto přezdívkou byste si ale dozajista nepředstavili tuto dvoumetrovou princeznu z království dramatu. Zásadně se neučí, ale jeho typovací schopnosti ho většinou zachrání. Navzdory učební morálce si díky svému humoru získal srdce všech učitelů. Filip Hoffmann! Adéla Tauchmanová má řejmou osobnost, ale její pohrdavý pohled vám zmrazí krev v žilách. V případě, že budete v budoucnu potřebovat psychologickou pomoc, neváhejte se na ní obrátit. A když se třída náhodou rozhodne zasvětit hodinu matematiky v křižovkách, háda je výhledem. Nelze jí také odepřít základnu studijní kariéry některých spolužáků. Samozřejmě tím nejlepším uzavíráme šerpování třídy 8A. Prosím, přivítejte na závěr na červeném koberci Matěje Bělovrada a Terezi Štěpánkovou. Omlouvám se Matějovi na zkoumulení, za zkoumulení jeho příjmení. Každopádně náš Matěj, kterému nikdo za celý 8 let neřekl jinak než Belo. V budoucnu by chtěl být informatikem a proto maturuje z biologie. Když se do něčeho zabere, okamžitě se v tom stává mistrem. Ať už jde o filozofii nebo výtvarné umění. Pokud ho ve 3 ráno najdete ležet před kulturákem, prosím, vraťte ho do žamberka. Matěj Bělovrada!
Terezie Štěpánková, druhá polovička našeho talentovaného dřívního páru. Jako malá chtěla vlastnit chemickou laboratoř, teď v ní prakticky bydlí. Jediná nevýhoda její budoucí kariéry je nošení laboratorního pláště, který zakrývá její dokonalý smysl pro módu. I přes její nabitý rozvrh si vždy najde čas na kávu s přáteli. Samozřejmě na závěr si obrovské poděkování zaslouží paní třídní učitelka Pavla Odehnalová a pan ředitel Martin Tyč. Náš pan ředitel dnes žádný přezdívaný Tyča. Dobře si ho prohlédnete v pohledu. Pravděpodobně ho tak uvidíte poprvé a naposledy. Ve škole totiž zásadně nosí pouze svá humorná trička. Ať už vyrazíte kamkoliv, dává hodnotné tipy nejen na naleziště minerálů neboli šudrů, ale i místní výčepy. Proto se hodina zeměpisu může snadno změnit v cestopisnou přednášku. A jak by řekl on sám na závěr, učte se! Paní třídní učitelka Pavla Odehnalová, pro maturanty jednoduše ode. Vaječena třídí už od sekundy, bez které se jich třídu nedokážou představit. I jako módní ikona učitelského sboru s nimi nejednou dokázala vyrazit s batohem pod stan. Svůj volný čas stráví buď v pohodlí domova, obklopená svými milovanými kočkami, s dobrou knížkou, nebo v Praze, kde si ráda zajde do divadla či galerie. Pavla Odehnalová! Dámy a pánové, tedy znovu vás poprosím. Nic jiného a menšího, než přivítat přetačení třídy 3. B.
nezbývá nic jiného, než přivítat třídu 4. B. Alex Dostál a Jan Ježek. Alexi mu říká jen paní Odehnalová, ale i tak si skvěle rozumí a dokonce bude maturovat ze společenských věd. Když zrovna nešikanuje boxovací pytel, piluje své manažerské dovednosti ve zdravé výživě. CEO Zdravá výživa, Sebastian Alex Dostál. Je mozek našich cílů. Když něco nevíte, zeptejte se jí a když vás zrovna bude poslouchat, tak vám ráda odporu. Její největším kručkem a zároveň větším výborou je její kůl. Není vyradno se s tím hádat, protože by vás někdy na úplně rozpustat na kopitek. Jessica Hubálková! Šárka je středobodem naší třídy, hlavní velitel, bez kterého bychom nic nedosáhli do konce. Od choreografii a přednášení a půlnoční překvapení přes doučování matiky až po nabukování dárků pro paní Talackovou. Šárka Rejsová! Naší další dvojicí na červeném koberci je Jakub Janovec a Denis Vacek! Jakub vzhledem k jeho abnormálně vysoké absenci našel čas na tento výjimečný večer a dorazil bez zdravotních komplikací díky vyvarování se přímého kontaktu s čerstvým vzduchem. I přes svůj flipatismus má vše pod kontrolou, tedy kromě té absence a všeho ostatního. Jakub Janovec! Denis Vacek, největší poživatel Vilkovi, během konverzace.
konverzace s ním občas není možné rozeznat rozdíl mezi slovem a pouhým zvukem. Citostovce. Přestože mojí dolů matematické úkony asi jako společenské interakce, jakmile přijde na filmy, řekne vám Denis opravdu vše. Denis Vacek! Vydavci je Kristýna Břinčilová a Emma Schnaubertová. Vypadá nevinně, ale její sarkazmus rozhodně nevinný není. Nic pro ní není tabu, až na její budoucnost. Tu před ní nezmiňujte. Kristýna Břinčilová! Němčiny zápisky zachránily nemalou část třídy od propadnutí. Málo kdo ale ví, že bez týdny by neměla co posílat, protože při hodinách věčně nestíhá psát. Když někdy uvidíte brečet, tak se nelekejte. Pravděpodobně má jen základ smíchu. Tereza Černochová a Eliška Tomanová. Terka, fotografka, kameramanka a postprodukční naší třídy. Řešení pro její problémy jsou nové písníky a v budoucnu přibude i tetování. Zkrátka umělec s tělem i duší. Tereza Černochová. Eliška Tomanová. Elis studiu zvládá mou zatím není všechny, který mi vyšel. Zná všechny hlášky z Pána prstenů a nebojí se je použít. Talent má i v požívání alkoholu. Jestli nechcete zkoušet pod stolem, nepokoušejte se jít předtím. Eliška Tomanová. Dvojice Tomáš Fabián a Roman Šilar. Tomáš Fabián, Fabo, byl až do listopadu nejstarším členem naší třídy, takže nakonec nebude jediný, kdo bude maturovat po 20. Ale nebojte se, bude to poprvé a snad i naposled, jelikož všichni přece víme, že s věkem přichází moudrost. Na hodinách tělocviku každý kapitán boje o to, aby ho měl v týmu. Tomášův sportovní výkon začíná a končí na lavičce. To však neplatí o lavičce ve fitku, kde pracně buduje svoji svalnatou postavu. Tomáš Fabián! Šili, krakonoš nebo zatvrzený konzervativec. Jeho hlavní disciplínou je počet najetých kilometrů, za to v počtu těch nachozených značně ztrácí. Ovšem pro tu žerpu je schopný si dojít i samotný Roman Šilák. Dvojcí a pro mě značně osobní jsou dámy Klára Bednářová a Martina Hrdinová. Klára v naší třídě ji rozhodně nepřehlédnete. Při volejbalu by soupeři neměli šanci, ani kdyby byla na hřišti sama. Má ráda mašiny všeho druhu, jak ty šicí, tak i ty dvoukolové. Kdyby se nechtěla stát lékařkou, mohla by být klidně švadlenou. Je jedna z mála, kterou zatím letos nepřešel úsměv z matematiky. Klára Bednářová. Větší stalkerku než Martinu v naší třídě nenajdete. O hráčích HC Dynamo Pardubice ví úplně vše, včetně rodinného stavu. Po dokončení studia zubařství by se chtěla stát zubařkou národního hokejového týmu. Na červeném koberci nyní patří dvojici Julie Hebrová a Lucie Strnadová.
Kluče, flegmatik a klidná duše, dokud nedojde na hraní ping-pongu, je schopna vrhat pálky po spoluhráčkách. Maturitní seznam četby má přečtený skrz na skrz, ale nerozlišuje velká a malá písmena. V budoucnu by ráda studovala v Irsku vědy o životním prostředí. Julie Hebrová! Lucie Strnadová. Lucie má silné sociální cítění, proto se chce stát psycholožkou, ale neopovažujte se jí dotknout, říct si Lucko, nebo po ní hodit míč, který pravděpodobně nechytne. Bez jiných koníčky patří hra na klavír, cizí jazyky, poslouchání skupiny Perth a Friends a nakupování svetrů sekáčů. Lucie Strnadová! Je Kristýna Maříková a Daniel Klíš. Básní vždy týden dopředu. Chtěla by se stát učitelkou, takže školní jídelnu jen tak navštěvovat nepřestane. Je to velký hudební talent, který při zpěvu dokáže potáhat celou třídu. Kristýna Maříková! Daniel Kvíš, podobně může vyslyšet jako Alain Green nebo Ježíšovi díky jeho vzhledu. V budoucnu bych chtěl být učitelem, ale místo povinné četby v maturitě čte komiksy. Hlavním příjmem žalberecké vody jsou Danovy obědy, skládající se z 8 více žemů. Daniel Kvíš! Komerci je Petra Koloma a Tomáš Saxo. Petra Koloma, nejnovější přírostek do naší rodiny. Gizel prý tak moc chyběl, že se po třech letech vrátila. Do školy sice jezdí bávem, ale stejně má většinou zpoždění. Vyle nakupuje bohaté svačinky a se všemi si vždy rozdělí. Možná proto mezi nás tak dobře zapadla. Petra Koloma! Když jde o fotbal, jde u Tomáše vše ostatní stranou. Tedy pokud nejde o rychlou, ale samozřejmě bezpečnou jízdu autem. Je to týmový hráč, své spolužáku by vyzvedl i uprostřed noci. V prváku se nenechal odradit ani třemi komisionálními zkouškami a jsme rádi, že to s námi vydržel až do maturitního ročníku. A to Ondřej Veselý, Jakub Mikiska a Josef Slanina. It's your birthday. We gonna party like it's your birthday. We gonna sip a party like it's your birthday. And you know you're gonna get this at your birthday. You find me on the Ondřej do školy chodí zásadně 8.05 a věčně na straně výrazem. Ale v jádru je skutečně veselá duše. Počítání nekončících příkladů z matiky měsíci prokládá fotbalem. Německy dělný a před testem z gramatiky říká i nesem čarovat. Ondřej Veselý! Jakub Mikiska. Sezení v lavici nejradši nahradí lezeckým soustředním dvora. Proto se nedivte, kdyby svoji kariéru jaderného chemika nahradil horský zruce. Jeho taneční zručnost vstoupila v přímé úměře s hladinou alkoholu v krvi. Rozhodně se ho nebojte pozvat na panáka, ať vidíte jeho skryté taneční kousky. Jakub Mikiska! Josef všude byl, všechno zná a všechno ví. Pokud máte jiný názor, než ten jeho správný, i hned ten váš obohatí a naprosto ho vyvrátí.
Jeho absence by byla nulová, kdyby ráno nedobíhal na hasičské výjezdy ještě v trenkách. Vyniká v zemi písku a dějnosti a proto maturuje z fyzika biologie. Po červeném koberci je trio Eliška Halasová, Eliška Chládková a Martina Lišková. Tohle trio to společně táhne už od vítání občánku. Nemají spolu jedinou fotku, ale ve škole bez sebe nedají ani ráno. Když jedna chybí, rozvíkávají to všechny tři. První, kdo nám nastoupí pro šerpu, je Eliška Halasová. Přestože je toto třída s nejhorším průměrem na škole, paní Talacková je vždycky podrží. Říká nám vědící, co jsme až donedávna považovali za milé oslovení. Pak jsme ale zjistili, že je na med alergická. Sami nevíme, jak si tuto informaci máme přebrat. Paní třídní učitelka Zdena Talacková. Poslední šerpa patří panu řediteli. Jelikož nás pan Tyč nikdy neučil, většina z nás s ním mluvila jednou, maximálně dvakrát v životě. V našich přechoděných korbách často spíne s davem studentů. Co se ale musí panu řediteli nechat je to, že s námi udržuje pravidelný kontakt přes komenc. Pan ředitel Martin Tyč! Čili nyní následuje přípitek maturantů a učitelů. Bouřlivým potleskem naše letošní maturanty, kteří vám předvedou své půlnoční překvapení. Prosím, naši maturanti!
a pánové, přijde 8. A. Děkujeme první naší skupině, si, že je čas přivítat další část půlnočního překvapení. A to je třída 4. B. Yeah.
Maturanti 67. klasu gymnázia Žamberk.